V dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Chemické vzdělání je výhodou, ale u 31. pluku je spoustu dalších profesí, kde chemické vzdělání není nutné. My potřebujeme řidiče, my potřebujeme i kuchaře, my potřebujeme opraváře. Ženy u nás slouží jak na základních pozicích, tak i na pozicích ve štábu, v laboratořích, na velení, víceméně všude. Náborový podcast Armády České republiky do armády. Hostem tohoto podcastu je velitel 31. pluku radiační, chemické a biologické ochrany, plukovník generálního štábu, inženýr Martin Fogt. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Pane plukovníku, jak byste představil pluk chemiků z Liberce? Tak 31. pluk radiační, chemické a biologické ochrany je součástí armády České republiky, je zařazen do pozemních sil a je nedílnou součástí ochrany vojsk. Jsme takzvaný combat service jednotka a zabezpečujeme ochranu před důsledky a následky použití zbraní hromadného ničení a samozřejmě i v mírovém životě před průmyslovými škodlivinami a ostatními látkami, které by mohly narušit chod a činnost našich vojsk. Co si máme představit pod označením Combat Service? Combat Service. Armáda České republiky má několik druhů jednotek. Základní a hlavní jsou bojové jednotky, jako je čtvrtá brigáda rychlého nasazení nebo sedmá mechanizovaná brigáda. Ale i tyto jednotky potřebují jednotky podpory. A ty jednotky podpory se dělí na dva stupně. My jsme jednotka Combat Service, což znamená bojové podpory. To znamená, že my podporujeme a zabezpečujeme činnost bojových jednotek při jejich organizování, při jejich činnosti. Naším cílem a naším úkolem je zabezpečit pro ně ty nejzávažnější a nejsložitější principy ochrany a chemického zabezpečení. Takže dá se říct, že toto jsou hlavní úkoly pluku v rámci armády České republiky. Ano, to jsou jedny z hlavních úkolů. Dalším hlavním úkolem 31. pluku je i podpora integrovaného záchraného systému v rámci servisu pro Českou republiku jako takovou. Takže dá se říct i civilního sektoru. I civilního sektoru. Pane Plukovníku, kde se v armádě nebo v armádách vzalo chemické vojsko? Chemické vojsko vzniklo na základě potřeb. Ty potřeby byly jasně daný první světovou válkou a následně druhou světovou válkou. Československé armádě se začala budovat chemické vojsko od roku 1949, kdy z jednotek ženýního a ostatního vojska byly vyčleněny jednotky, které se začaly prvoplánovitě zabývat ochranou před zbraněmi hromadného ničení. V roce 1952 byl v Liberci ustanoven nebo postaven stopátý ohňometný prapor. A na základě tohoto ohňometného praporu byly nadále rozvíjeny jednotky chemického vojska. Tak, že v roce 1958 vznikly jednotky radičního chemického průzkumu a dekontaminace. A od těch let se vývoj chemického vojska nezastavil a nadále pokračuje. Jako zajímavost jenom chci říct, že od toho roku 1952 jsou jednotky chemického vojska dislokovány v Liberci nepřetržitě, až do posud. Ještě pořád metáte oheň? Oheň jsme přestali metat v právě v těch 50. letech, kdy tato služba, tato ohňometná činnost byla víceméně konvencemi už zakázána a tyto jednotky přestaly existovat. Jak se pluk člení a dělí? kde všude máte své jednotky? 31. pluk se dělí, máme tři základní stavební moduly. Máme velitelství a jednotky zabezpečení a dál dva identické prapory, 311. a 312. prapor reční chemické a biologické ochrany a tyto jednotky jsou dislokovány přímo v Liberci a dále máme 314. centrum kontroly zbraní hromadného ničení, které je dislokováno zde, kousek od Prahy, v hostivici Břve. Jednotky se dál člení na roty, třediska speciálního určení a tak dál. Jaké odbornosti hledáte do svých jednotek? Když navážu na složení našich jednotek, tak naše jednotky se skládají z ČET radičního chemického průzkumu, dál z ČET dekontaminace a se střídí se k speciální určení, což jsou laboratoře a odběrové týmy. To jsou ty stěžení a nejdůležitější prvky. My v současné době hledáme odbornosti napříč spektrem možností. Samozřejmě přednost a prvořadě hledáme chemiky, kteří mají povědomí a odbornou znalost z oblasti chemie, radiochemie, a další fyzikální chemie a dalších oborů, ale samozřejmě se u nás uplatní úplně všichni. Protože my potřebujeme řidiče, my potřebujeme i kuchaře, my potřebujeme opraváře, tak aby naše technika byla schopná provozu i za stížených podmínek. Čili u nás uplatnění najde víceméně každý. Zmínil jste radiaci, zmínil jste chemii, co biologie? Biologie to je specifický obor, my ho máme sice v názvu, ale pouze provádíme takzvaný povšechný biologický průzkum, kdy naše jednotky radičního chemického průzkumu jsou schopny detekovat základní bojové bojové biologické zbraně, ale do hloubky se zabývá jiná součást armády České republiky a to je agentura vojenského zdravotnictví a naši zdravotníci, kteří mají ve svých řadách také specializované jednotky, které se právě zabývají tou biologií víc než my. Takže dá se říct, že v souvislosti s covidem vaše jednotka nebyla konfrontována třeba jako s biologickou zbraní jako s biologickou zbraní samozřejmě konfrontována nebyla, protože řekněme si na rovinu, biologická zbraň to nebyla, ale naši vojáci jako všichni, jako celá armáda v době pandemie COVID-19 byla nasazena a pomáhala. Naši vojáci pomáhali jak v nemocnicích, tak v ústavech sociálního zabezpečení a samozřejmě s naší schopností dekontaminace a to je ta naše stěžejní a důležitá část, která podporovala právě ten boj proti pandemii, kdy naše dekontaminační jednotky a naši vojáci, kteří se zabývají tímto oborem, prováděli právě dezinfekci prostorů, dezinfekci materiálu osob v nemocnicích i ve ústavech sociální péče. A samozřejmě naši zdravotníci, protože i součást našeho pluku jsou zdravotníci, tak ti byli Nasazeni do nemocnic, do odběrových center a odebírali vzorky, tak jako ostatní příslušníci zdravotní služby armády České republiky. Přišli ke slovu i vaše laboratoře. V této chvíli nebo v, při COVID-19 naše laboratoře nebyly použity, ale samozřejmě naši laboranti byli zařazeni do výcviku a byli použiti pro boj proti COVIDu, ale naše laboratoře, naše polní laboratoře nebyly použity. Pane plukovníku, musí mít vojáci nějaké chemické vzdělání? Ano, chemické vzdělání je výhodou, ale samozřejmě u 31. pluku je spoustu dalších a jiných profesí, kde chemické vzdělání není nutné. Pokud uchazeč nebo zájemce o službu 31. pluku nemá chemické vzdělání, není to jeho handicap. Armáda České republiky, jeho vzdělávací systém je schopný odbornými kurzy toto vzdělání doplnit a následně rozvíjet po dobu služby u chemického vojska. Jak probíhá zařazení nových vojáků? Zařazení nových vojáků probíhá standardním způsobem a to tak, že zájemci o službu nejprve absolvují základní výcvik ve Vyškově. Po šesti týdnech až dvou měsících přicházejí k útvaru a útvaru si projdou základním přípravou a základním výcvikem v odbornosti. Dále jsou vzdělávání v odborných kurzech a ty odborné kurzy zabezpečuje Vojenská akademie ve Vyškově. Některé kurzy jsou vedeny i v Liberci, kdy starší vojáci učí ty nové vojáky dovednosti a schopnosti tak, aby byly plnohodnotnými členy týmů, které u nás potom plní. Ty odborné úkoly. Můžeme konkrétně zmínit ty kurzy a ty odbornosti, kterými se dále zabývají absolventi. U nás přímo v Liberci je vojenská autoškola, čili je možné rozšířit svoje vzdělání a rozšířit svoje schopnosti o získání oprávnění na řízení vojenských motorových vozidel. Dále se provádí kurzy specialistů chemického vojska a ty jsou speciálně pro průzkum, radiační chemický průzkum pro dekontaminaci a samozřejmě i pro laboratoře a laboratorní asistenty a odběrové týmy a odběráře. S jakou technikou nebo s jakými pomůckami pracují třeba chemici? Chemici v poslední době jsme obdrželi nové průzkumné prostředky, takže jednotky radiočního chemického průzkumu jsou vybaveny vozidly CBRN Eslov a Lov 2 je to náhrada za staré ruské provenience průzkumné vozily BRM2RH a novější Land Roli 130RH, které byly právě nahrazeny těmito moderními novými prostředky, které byly vyvinuty a vyrobeny v České republice. To je oblast průzkumu, oblast dekontaminace. Jednotky jsou vybavené vozidly Achr 90, jsou to vozidla z 90. let a jsou to, abych to popsal, jsou to víceméně cisternové vozy, které jsou vybaveny čerpadly a agregáty pro přípravu směsí a postřikovými rámy, které potom jsou používány pro dekontaminaci techniky. Dále je jednotka vybavená Soupravami dekontaminace osob, což v popisu se jedná o řadu stanů, které jsou vybaveny sprchovými hlavicemi a zařízením pro dekontaminaci a očistu osob a raněných. Umím si představit takovou dekontaminaci osoby, umím si představit i dekontaminaci třeba nákladního auta nebo tanku nebo jakékoliv veliké techniky ale jak velká oblast třeba se dá dekontaminovat nebo jakým způsobem probíhá dekontaminace budovy nebo ně, něčeho nebo nějaký, nějaký větší oblasti dá se to vůbec Víceméně skoro všechno se dá, ale samozřejmě dekontaminace povrchů je jedna ze základních a nejsložitějších metod dekontaminace pro dekontaminaci komunikací, letišních ploch, jsou právě ta vozidla ACHR 90 vybavena tryskami a rámem, který je umístěn v přední části vozidla a oplachem povrchu a nanesením dekontaminační směsi dochází k té dekontaminaci. A samozřejmě to už pak záleží na velikosti plochy, která je třeba odmořit nebo dezaktivovat, dekontaminovat. Je to potom na výpočtu toho velitele, kolik má směsí, kolik má vody, kolik má prostoru a času k tomu, aby mohl prostor dekontaminovat, čili ty prostory se liší podle nasazení a zasazení jednotky, čili se je to od desítek po stovky metrů čtverečních. Když mám třeba ozářený personál, mám ozářenou techniku, jakým způsobem se dekontaminují? Co se konkrétně dělá? Co je v té směsi? Nebo, nebo jakým způsobem se eliminuje třeba ta radiace? Tak radiace samozřejmě se eliminuje s oplachem tím, že dostaneme ty radioaktivní částice, které by ulpěly na člověku nebo na technice, mechanicky, fyzikálně, chemicky, s oplachem z povrchu pryč, z povrchu těla, z povrchu techniky. Do armády. Podcast armády České republiky. Umím si představit, že na oplach talíře použiju jar. Co použiju na oplach Víceméně jste si odpověděl. Radiací zasažené věci. Radiací zasažené věci použijete víceméně podobnou substanci, jako je jar, která spláchne tu techniku a ten materiál. Co se týče chemického oplachu jako takového, používá se podobná látka nebo s jakým chemickým zasažením se může setkat voják v akci a, a následně jakým způsobem eliminujete ten, který Předpokládám teda, dejme tomu, bojový chemický prostředek. K tomu slouží dekontaminační směsi. Ty dekontaminační směsi jsou určeny k dekontaminaci jak povrchu techniky, tak i osob. materiálu a osob, ale samozřejmě teďka konkrétně složení vám neřeknu ale víceméně je několik druhů bojových otravných látek, takže na každou máme speciální a zvláštní směs, kterou dekontaminujeme danou techniku a danou látku. Jakým způsobem detekujete ty, které bojové prostředky. K tomu nám slouží přístroje radiačního chemického průzkumu, které jsou určeny právě pro detekci bojových chemických látek, radioaktivních látek a po biologických látek. Jsou to víceméně přístroje na bázi prosávání vzduchu, jsou to přístroje na bázi detekce pomocí Geiger-Mellerovy trubice, pomocí ionizační komory a to je v přístrojích pro radiační Průzkum a tak dále. Používáme nejmodernější techniku a materiál, který je v současné době na trhu. Můžeme ještě zmínit nějaké technické věci, techniku jako takovou, nebo přístroje, nějaké atraktivní věci, které jsou neobvyklé. Samozřejmě jsme tady do posudu mluvili o jednotkách chemického průzkumu a jednotkách dekontaminace, ale 31. pluk má ve své portfolio ve svých jednotkách i takzvané jednotky speciálního určení. To jsou jednotky, které jsou polní laboratoře převozní, což je radiační a chemická laboratoř a jednotky SIPKRA, což je odběrový tým, a tento odběrový tým je předurčen k odběru právě chemických, radiačních, radiologických vzorků a k transportu těchto vzorků do našich polních nebo stacionárních laboratoří k další identifikaci. Čili tyto družstva a tyto jednotky jsou vybaveny dalšími přístroji radiologického chemického průzkumu, dalšími prostředky pro odběr vzorků a jsou schopni provádět tento odběr, transport vzorků k další analýze. A naše laboratoře v polních podmínkách provádí tuto analýzu na e, přístrojích, které jsou běžně k vidění i v jiných stacionárních laboratořích jako je na Ústavu OPZDN ve Vyškově nebo na vysokých školách po celé České republice. Co si obléká voják vaší jednotky k odběru takového vzorku? Tak k odběru vzorku je voják vybaven prostředky individuální ochrany. Každý voják armády České republiky je vybaven prostředky individuální ochrany, ale tito naši specialisté mají speciální obleky, které jsou určeny pro tyto specialisty. Jsou to takzvané tajchemy nebo jsou to ochranné obleky OPH 05 a dál, které chrání celkově tělo a jsou možny používat i v prostorech, kde není známa a není identifikovaná jaká škodlivina se nachází. Takže když si třeba představím vojáka v tomto obleku ochranem, kdyby zasahoval u černobylské havárie, jak dlouho se tam třeba může zdržet, aby byl v bezpečí. A bude v bezpečí v tomto obleku? To je velice zajímavá otázka. Nebo byl by, vlastně mluvíme v minulém čase? V minulém čase. Víceméně tyto obleky chrání člověka po omezenou dobu. Záleží na koncentraci, záleží na stupni radiace dávky, která by byla samozřejmě pro splnění úkolu v danou chvíli by vojáka ochránila. Můžeme mluvit v časových intervalech od minut po hodinu. V konkrétním případě černobylské havárie, ale to je tak specifický, kdy vojáci by se s takovouto situací neměli nikdy setkat. Pane plukovníku, slouží u vašeho pluku také ženy? Ano, u 31. pluku slouží i ženy. Ženy u nás slouží na všech možných pozicích. Specifikum našeho pluku je i v tom, že důstojnice a důstojníci navštěvující Univerzitu obrany se rekrutují převážně z žen. V současné době bych řekl, že u pluku slouží minimálně 20 žen z celého počtu útvaru. V jakých pozicích? Ženy u nás slouží jak na základních pozicích, tak i na pozicích ve štábu, v laboratořích, na velení, víceméně všude. Pane plukovníku, někde jsem se doslechl o pojmu odmořovač. Co je to za pracovní pozici? Co dělá odmořovač? No, odmořovač víceméně je jedna ze základních pozic, která u nás u je. Je to příslušník družstva dekontaminace osob nebo příslušník družstva dekontaminace techniky a je to vlastně základní stavební kámen našich jednotek. Jsou to kluci a holky, kteří slouží, jak už jsem zmínil, u těch jednotek dekontaminace a zabezpečují chod a činnost při dekontaminaci, čili odmořování techniky a osob v rámci plnění úkolu. Máte ve své vojenské hantýrce i další takováto označení? Jako myslíte odmořovač a podobně, tak můžeme říct odběrá člověk, který odebírá vzorky. Něco, co se dá hůř odvodit? Něco, něco specifického? Specifického. Lapiduch zdravotník, to už je jasný, no asi ne. Pane plukovníku, jaké jsou možnosti kariérního růstu u vašeho pluku? Možnosti kariérního růstu jsou u nás, dá se říct, široké. Vojáci u nás mají prostor k. Studiu mají prostor k získání dalšího vzdělání, nejen v rámci doplnění si všeobecného vzdělání, jako maturitních zkoušek. Umožňujeme i studium na vysokých školách a samozřejmě kariérní růst zabezpečujeme i tím, že po určité době, kdy voják slouží na své pozici, se připravuje na další možnou pozici, kdy vytipováváme možné. Velitele, možné odborníky do laboratoří a podobně, a ty vysíláme do odborných kurzů, jak po stránce kariérní, tak po stránce odborné. Protože armáda jako taková je řízena systémem kariér a systémem odborného vzdělávání, kdy odborné vzdělávání získávají na Univerzitě obrany nebo na vojenské akademii, a systém kariér je řízen právě kariérními kurzy, jako jsou nižší kurzy pro důstojníky, praporčické kurzy, rotmistrovské kurzy a tak dále. Takže každý má příležitost, každý má schopnost a možnost se sám vzdělávat a budovat vlastní kariéru. Pane plukovníku, liberečtí chemici armády České republiky jsou docela známým pojmem. Spolupracujete i se zahraničními jednotkami, kooperujete, vzděláváte třeba v zahraniční kolegy? Dá se říci, že ano. My jsme, jak už jste naznačil, byli jedni z prvních, kteří byli nasazeni v zahraničních operacích po roce 1989, což byla první pouštní bouře v roce 90 a 91, ale samozřejmě od z toho vyplývající závazky pro NATO, protože od počátku, kdy Česká republika vstoupila do NATO, tak jednotky chemického vojska byly ty první, které byly zařazeny do takzvaných sil NRF, NATO Response Forces, kdy od roku už 2001 až 2002 jsme měli vyčleněnou první jednotku pro tyto síly a v těchto vyčleňováních i nadále pokračujeme. V současné době je pouze pět států, které jsou schopny provádět a zabezpečovat velení takzvanému mezinárodnímu praporu CBRN, který mezinárodnímu task který v rotačním cyklu zabezpečuje chemické zabezpečení nebo OPZHN pro jednotky na v rámci sil NRF. Je to Česká republika, je to Polsko, Francie, Itálie, a samozřejmě Německo jako náš největší rival v oblasti CBRN. Působíte ve svých domovských základnách při tomto zabezpečení? Při tomto zabezpečení působíme ve svých domovských základnách, ale držíme hotovost, která je takzvaný notice to move, která se liší podle stupně nasazení od 2 do 30 dnů, kde bychom byli schopni zasahovat v místech, kde by nás bylo potřeba? Jakých zahraničních misí se účastnili vaši vojáci? Jak už jsem zmiňoval, naši vojáci prvně se účastnili operace e, Pouštní bouře v roce 1991 následně byli na Balkáně v misích ESFOR, UMPROFOR a tak dále. A zároveň jsme se zúčastnili i misí v ISAFu, kdy v letech 2007 až 2013 jsme Vyčleněvali lehký průzkumný tým pro zabezpečení letiště v Kábulu a operací na území Afganistánu. Samozřejmě jsem opomněl operaci Enduring Freedom v Kuwaitu v roce 2002 až 2003, kdy naše jednotky pokračovaly v následné operaci a samozřejmě jsme vysílali týmy do Iráku, mobilní výcvikové týmy do Iráku do roku 2019. Jako další a důležitý prvek našeho působení je i podpora jednotlivých mítingů a summitů. Když vzpomenu poslední, co jsme byli, tak v roce 2008 a 2009 naše jednotky podporovaly latinskoamerický, karibský a Evropské unie summit, který byl v Peru. Dále jsme samozřejmě podporovali Pražský summit, Istanbulský summit, v Rize, v Talinu, kdy jednotky chemického radičkovenského průzkumu a některé jednotky dekontaminace byly připraveny zabezpečit Tyto samity. Znamená to, že předem monitorujete oblast, kde se budou e, politici setkávat, anebo jste připraveni v případě nějakého útoku zasáhnout? Většinou jsme byli připraveni v případě jakéhokoliv útoku, který by hrozil zasáhnout a. Provádět takzvaný consequence management, čili snižovat následky toho incidentu a samozřejmě v průběhu samitu provádět monitoring situace radiační a chemické v prostoru. Pane plukovníku, vrátím se ještě k těm zahraničním operacím, kterých jste, se váš pluk účastnil. Setkal se s chemickým, radiačním nebo biologickým zamořením během misí? Během misí jsme se přímo s použitím chemických zbraní, krom první operace, která byla v roce 1990-1991 na území Kuvajtu nesetkali. Pouze jsme se vždycky setkávali s druhotným zamořením nebo s druhotnou kontaminací z průmyslových škodlivin a podobně. Co ten Kuwait? S čím se setkala jednotka v Kuwaitu? Podle naše přístroje v té době detekovali přítomnost nervově paralytických látek. Ve stopovém množství, musím poznamenat, že to bylo ve stopovém množství. Dodnes nevíme, z čeho tyto látky byly detekovány, jestli to byly následky bombardování skladů a vojenských objektů irácké armády, nebo jestli to bylo produkt hoření z ropných polí, které sadám a jeho jednotky zapálili v těch letech. Samozřejmě, ale naše přístroje to prokázali, toto bylo prověřeno i dalšími laboratořemi, jak ve Spojených státech, tak v Čechách. Pane Plukovníku, jak byste motivoval případné zájemce o službu u libereckých chemiků? Motivace vojáků, myslím si, že tím, že naše jednotky právě spolupracují na mezinárodní úrovni a je možnost vzdělávání se a setkávání se s ostatními odborníky na poli CBR na poli ochrany proti zbraním hromadného ničení je velice otevřená možnost konfrontace, vycestování. Je tady možnost osobního rozvoje. A myslím si, že nejen osobní rozvoj, ale atraktivita našeho města láká k tomu být. Příslušníkem 31. pluku radiační chemické a biologické ochrany v Liberci. Nejen historie, ale i budoucnost, kterou určitě máme, tím, že jsme byli vyzbrojeni novými prostředky a dál se vyvíjí a je předpoklad přezbrojení a vyzbrojení našich jednotek novými prostředky. Hostem tohoto podcastu byl velitel 31. pluku radiační chemické a biologické ochrany, plukovník generálního štábu, inženýr Martin Fogt. Děkuji na shledanou. Taky děkuji a nashledanou. Do armády! Podcast o náboru do Ozbrojených sil České republiky.